pozvu sem další tým, tým citace, než kolegyně si to nachystají, zkusím jenom tak jako ještě, co si jen jako parče říct, jestli by tam měly být ty profery těch knihovníků, ano nebo ne. Já jsem před nějakou dobu četl knížku Restart, kterou mnozí z vás jste taky četli, já jenom pak když stále a stále, když je ta kniha jako zaujme, tak tím použiju všude. A tam je taková jako věc, že buďte kurátorem toho, co děláte, že dobré muzeum nedělá, nebo galerii nedělá to, co tam je, ale co tam není. Že cílem dobrého muzea není z toho sklačit tam úplně všechno, ale vybírat, prostě zaměřit se na něco, protože tím, že to jako rozšíříte a máte tam všechno, tak vlastně nevynikne ta vaše krása. A praxi se prostě rozhodl, ale uděláme úzce zaměřený jenom na komerční sféru, jenom na určité firmy, zkusme vytvořit metodiku, zkusme zasíťovat, zkusme to nastavit jako proces, to je na tomto nejdůležitější, a pak to program se úplně rozšíří na celý ten obor, tak si myslím, že by to mohlo. Jste připraveni? Tým citace, dezlegrace, hned se zlepší tvoje práce. Dobrý den, bychom nás chtěli přivítat na naší prezentaci. My jsme tým e-citace. Pro dnešní prezentaci jsme si dali název citace bez legrace, hned se zlepší tvoje práce. Jinak realizátory našeho týmu musím to přečíst a samozřejmě i pana mentora Martina Tyčála. Jinak dneska vám tu budou prezentovat Hanka Čechová. Pěkně Šolcová. Martin už je doktor. Tak, čím se náš projekt už zabývá a bude zabývat dál, tak je to tedy osvěta v té oblasti citační gramotnosti, naší alfou a nejspíše i omegou, je aktualizovaná verze citační normy GSM ISO 690, která spatřila světlo světa loni a letos na jaře v březnu byla vydaná i v české podobě. Mám tady myslím malé otázku. Je to taková brožura, pár listů za poměrně velké peníze. Tak, co bychom chtěli dál? Tak, kromě tady té osvěty, nebo tu osvětu bychom rádi nějak praktikovali pomocí e-learningového kurzu, který bychom chtěli spustit na příští podzimní semestr. A tvorbou metodických materiálů k tomu kurzu na jaře bychom chtěli uspořádat několik interaktivních workshopů a v neposlední řadě bychom chtěli nějak propagovat nějaké propagační materiály přímo na tuto normu. Tak, naší cílovou skupinou, takhle dali jsme se za cíl, tedy vytvořit dvě cílové skupiny. V první řadě jsou to studenti bakalářského studia Masarykovy univerzity. Samozřejmě primárně by to bylo pro ty, kteří vědí, že tu normu budou používat při psaní svých pracích. Určitě to nebude pro studenty, kteří používají úplně jiné citační normy. A jako druhou jsme se dali knihovníky, a to z toho důvodu, že bychom rádi, aby přišli na ty workshopy, které budou na jaře. Já bych vám řekla něco o tom, jak se chystáme zapojit tyto cílové skupiny do našeho projektu. Jednak ještě před samostatným zkoušením toho e-learningového kurzu, který, jak už Peťa řekla, bude spuštěný v září příštího roku, tak bychom chtěli uspořádat workshopy, na kterých bychom chtěli probrat problematiku právě citování, a to jak tištěných monografií, jako jsou knihy, časopisy, tak i elektronických zdrojů. Samozřejmě také se dotkneme i méně tradičních dokumentů, jako jsou filmy, elektronická pošta, podcasty. Potom samozřejmě tyto všechny práce, připravené moduly a připravené materiály bychom chtěli vlastně už na těch workshopech prošlo, abychom od těch vlastně účastníků těch workshopů získali zpětnou vazbu. Nebudou to první, kteří nám budou dávat zpětnou vazbu ještě předtím, než vlastně proběhnou ty samotné workshopy, tak bychom chtěli naše připravené materiály dát odborníkům, aby jsme měli ty materiály co nejvíce od odborníků zrecenzované, aby byly na vysoké úrovni a potom, aby se
jsme je měli od uživatelů, tak chceme, aby byly uživatelsky přijatelné, tak chceme právě od těch uživatelů tu zpětnou vazbu. Bych poprosila další slide. Takže klíčovými aktivitami, jak už Peťa řekla, bude vytvoření toho e-learningového kurzu a těch workshopů a metodických materiálů. Jak už jsem řekla, tak je dáme těm odborníkům, aby nám je zrecenzovali. Ten e-learningový kurz bychom chtěli, aby byl dostupný na webu kurzy.cz, které už možná znáte z minulých roků. A potom, co bychom ještě chtěli, tak je to, že nechceme upadnout v zapomnění, protože určitě znáte nějaké materiály, které propagují citační normy, jako třeba Voltiš nebo další, a pomalé už vlastně upadají v zapomnění a my si to chystáme udělat takovou interaktivní formou, už vlastně pracujeme na vytváření aplikace, aby byla interaktivní, abyste sami mohli doplňovat různé citace, abyste věděli, jak to má mít za sebou prostě jméno autora, název díla, jak to má být kurzivou, dvojtečky, tečky, čárky, jak to tam patří, tak se to snažíme udělat pro vlastně uživatele přijatelné, aby si to co nejvíc zapamatovali oni sami. No a teďka mám pro vás takovou malou rozcvičku, to je náš takový malý příklad. A mě by zajímalo, jestli si myslíte, že je správně. Jestli tam nevidíte nějakou chybu, jestli tam není moc mezer, málo mezer, moc teček, málo čárek. Co si myslíte? Moc. Vy? Jenom? Není tam víc? Tak jestli se chcete dozvědět, jak to je opravdu správně, tak vás zeměme na jeden z našich workshop, který proběhne už na jaře. Já už předám svou zase zpátky. Já bych jen nakonec to zopakovala a zdůraznila, tedy, o čem náš projekt bude, takže jak jsem říkala, osvěta, citování dokumentů podle nové normy, a naším cílem je tak trochu, aby ti studenti, až budou osvícení tou novou normou, tak aby správně citovali do všech školních prací, které budou psát. A jinak kontaktovat nás můžete na našem e-mailu, můžete se nás ptát na různé dotazy, my na které budeme chtít odpovědět. A fanoušci Facebooku si nás můžou nově najít i na stránkách Facebooku. A to je všechno, děkujeme za pozornost.